Byla milovaná i zatracovaná, ostatně tak je tomu nejspíš dodnes, ale jedno je jisté. S 6 medailemi, včetně jedné nejcennější, je nejlepší českou sportovkyní v historii zimních olympiád, co do počtu cenných kovů. Kromě toho má na kontě i 2 tituly mistryně světa. Pověst oslavované sportovní ikony a miláčka národa ji ale pošramotila funkce šéfky organizačního výboru lyžařského mistrovství světa v Liberci, konalo se v roce 2009. Po něm zbyly 100 milionové dluhy. Běžkyně na lyžích Kateřina Neumannová je teď s námi ve studiu. Vítám vás. Dobrý den. A od mikrofonu Českého rozhlasu Plus zdraví Barbora Tachycí. Osobnost Plus. Tak stále ještě radíte na ministerstvu obrany? Já bych to nenazvala, že radím, ale ano, pracuji v rámci armádního sportu na ministerstvu obrany, pod kterým je Dukla. A raděním bych to fakt teda nenazvala. No a jak byste to nazvala? Tak já dělám věci, které přináší ten sportovní život a spolupracuji s Českým olympijským výborem velmi blízce. No a já chodím prostě normálně denně do práce, takže... Já vím, ale poradkyní vás nazývali různí ministři, kteří vám šéfovali. No, ale já nejsem oficiálně poradce, já jsem klasicky, ta funkce se jmenuje, myslím, správní rada, takže jsem klasický úředník na ministerstvu a nemám funkci poradce. A mimochodem, kolik jste vlastně v téhle funkci přežila ministrů? No, už hodně. Přiznám se, že to ani nepočítám, protože v určitou dobu bylo ministerstvo obrany turbulentním ministerstvem, co se týká výměny ministrů. A... Začala jste ale s ministrem Vondrou. No, ale mně se to tak trošku slívá, protože já jsem dřív vlastně za Duklu závodila. Takže já jsem se s ministry obrany jako sportovec potkávala už někde z doby snad pana Šedivého, nebo já nevím, bylo jich prostě strašně moc. Ale už se Sašou Vondrou jako ministrem obrany jsem spolupracovala od té doby vlastně neustále jsem. Teď jsem to spočítala, jestliže Vondra byl první a Metnar je poslední, tak je to váš 7. ministr. No vidíte to, to bych nespočítala. A se kterým ministrem mimochodem jste si rozuměla nejlíp? Já bych velmi nerada dělala nějaké jakoby úplně rozdíly, protože sportu se na ministerstvu obrany v poslední době, řekla bych, daří velmi dobře a obecně je sport podporován a má dobrou pozici v rámci armády, přestože to je pro armádu minorita, ale ku podivu už právě ten třeba zmiňovaný Alexander Vondra měl sport velmi rád. A mě se s ním... Nevypadá, viďte. Na první pohled to opravdu není sportovec, na druhou stranu je to člověk, který pravděpodobně večer, když přišel domů, tak si pustil sport a byl velmi dobře informován a my jsme si už na začátku naší spolupráce to nastavili tak, že on mi řekl, Kateřino, když sport něco bude potřebovat, tak mi to přijďte říct, budeme to řešit. Když budu něco potřebovat já, tak mám na vás telefon a tak dále. Takže jako s ním ta spolupráce byla opravdu dobrá, čímž ale nechci říct, že by s těmi dalšími nebyla. Kateřina Neumannová je u nás ve studiu Českého rozhlasu Plus. Po konci té své sportovní kariéry jste řekla, že vám trvalo dlouho, než jste se před lidmi naučila tvářit. Teď se smějete v jakékoliv chvíli od toho momentu, kdy jste vstoupila do rádia. Tak je to je přetvářka? Ne, určitě ne, to jsem já. Já se prostě ke každému přistupuju tak, že je to člověk pořádku, že přišla jsem sem dobrovolně, na vás jsem se těšila, takže já opravdu se takto chovám přirozeně, ale musela jsem se naučit to, že ne všude může být člověk úplně otevřený, být sám za sebe, někde prostě jako je v nějaké roli třeba toho úředníka a ne každý, s kým se potkávám, je zvědavý na to se mnou vybavovat a usmívat se na sebe, prostě někdy je to pouze o práci a o určité roli. Ale víte, já si nedovedu představit, když jste znova vyzdvihla tu roli úředníka, že taková sportovkyně, jako jste vy, je spokojená s nějakou rolí nějakého úředníka.
Já mám to štěstí, že právě mám určitou volnost ve své práci, právě třeba ve vztahu k Českému olympijskému výboru, kde řeším dva projekty, které jsou jakoby dlouhodobé, baví mě a nemusím být za toho úředníka, takže já si tu úředničinu odbydu ráno během relativně krátké doby a pak mám prostor dělat věci, které jsou kreativní, které jsou tak trošku jako v terénu, v kontaktu se sportovci. A to je věc, která mě baví a je pravda, že klasická úředničina je věc, kterou já beru spíš z povinnosti a naštěstí nejsem nějak zavalená. Řekněte, jak reagují Češi, když vás potkají na ulici? Já vidím velký rozdíl mezi Prahou, kde prostě jsou lidi zvyklí na to potkávat známé tváře a v zásadě mám pocit, že zde žiju relativně anonymní život. A pak občas je to změna, když přijedu na malé město někam, kde se běžně nepohybuji. A tam lidé reagují, řekla bych, velmi bezprostředně a musím říct, že prakticky vždycky pozitivně, což mě samozřejmě dělá radost a většinou teda furt vzpomínají na to moje turínské vítězství z roku 2006, což už je strašně dávno. Ale To bylo to vítězství, kdy za vámi vyběhla asi dvouletá holčička vaše. Tak. A to pravděpodobně zůstalo hluboce pod kůží mnoha lidem a za to jsem samozřejmě ráda a velmi často mi to právě třeba mimo Prahu připomenou a zavzpomínají na to. Zatímco chcete říct v Praze, vám spíš stále předhazují Liberec? Já vím, že Liberec není a nikdy nebude zapomenut. Na druhou stranu, že bych se potkávala s tím, že mi ho někdo předhazuje, tak s tím už v současné době, kdy máme konec roku 2018, tak s tím už naštěstí jakoby nežiju v nějakém denodenním kontaktu. Na druhou stranu vím, že je to součástí mého života a vždycky bude. Je to 9 let, ten Liberec, je to tak? 2009, ano. Ano, ano, takže je to 9 let. Řekněte mi, máte kvůli němu ještě dnes nějaké výčitky? Víte, já jsem nikdy neměla takovou tu výčitku, že bych sama něco špatného provedla. Já jsem samozřejmě mohla udělat spoustu věcí z nerozvážnosti, z neskušenosti, ale nikdy jsem neudělala nic takového, za co bych se na sebe ráno nemohla podívat do zrcadla. To znamená, že bych vědomě někomu chtěla ublížit nebo vědomě udělala něco špatně. Já jsem v danou chvíli dělala maximum, co šlo. Ale přiznám se, že samozřejmě příjemné to není a nikdy nebude, protože zůstala část organizace této akce s nedobrým výsledkem a to prostě jako tady bude navždycky, takže já se této odpovědnosti neříkám, ale nemůžu prostě žít celý svůj život s tím, že budu toto řešit. Ale to po vás nikdo nechce, ale zajímalo mě, jestli vůbec někdy jste z toho ty výčitky měla, protože já před naším rozhovorem jsem listovala starými novinami a speciálně Deník Sport, tuším, vám vyčítal, že to po vás klouže, že jste se nikdy neomluvila a že to berete jako, že téměř všechno bylo v pořádku. No, tak to samozřejmě není a jmenovaný deník byl v tu dobu do určité míry tendenční spojený právě s mými předchůdci, takže těžko mohl člověk očekávat něco jiného. No, ale pravda je ta, abych to jenom k něčemu vedla, pravda je ta, že prostě celé to mistrovství skončilo s nějakým dluhem. Ten dluh je dnes jak vysoký? Víte, já vlastně jsem nikdy nebylo určený, psalo se 100 miliony, to je samozřejmě není pravda, někde okolo 100 milionů korun, protože tam byly určité pohledávky a závazky mezi sebou započteny a tak dále, už samozřejmě v detailech to teďkom nevím, ale pohybovalo se to někde okolo 100 milionů korun. Tuším, že se psalo, že v momentu, kdy se k těm 100 milionům přičtou ty penále z prodlení, takže to dosáhne potom těch vyšších částek. Ale to je teď v tuto chvíli pro účely tohoto rozhovoru jedno. Ale spíš je pravda, že to sdružení, v jehož čele jste stála, už neexistuje, takže ty závazky vlastně není po kom vymáhat.
Tak určitě celá ta věc měla určitou dohru, doběh a sdružení jsem nebyla já jako fyzická osoba. Samozřejmě byl tam Svaz lyžařů, bylo tam město Liberec, Liberecký kraj, mám pocit. Ale vy jste to šéfovala. Já jsem byla předsedou organizačního výboru. Takže jsem samozřejmě toho byla součástí, to je pravda. Ale je pravda, že tyhle ty dluhy zůstaly nedořešeny, že se vlastně ta sdružení zlikvidovala. Protože to znamená, už nemělo teď, další činnost. Jasně, teď se to vymáhá na městu Liberec, tuším, a ještě na Svazu České republiky. Ano, a je v nedohlednu, jestli se to podaří nebo nepodaří. Já jsem byla určitě minimálně jednou jako svědek pozvána při řešení to této loni. Věci. Mám pocit, že to bylo, že už je to loni. Už je to víc než rok a je velmi složité tuto věc nějakým způsobem uzavřít, protože zase v tom byla ještě Mezinárodní lyžařská organizace, která vlastně vlastnila mistrovství světa, a to je organizace sídlící ve Švýcarsku, takže ani pro mě to po právní stránce není celku jako jednoduché celý nějakým způsobem pojmout. Kateřina Neumannová je naším dnešním hostem. Kdyby dneska vám někdo nabídl obdobnou akci k organizaci, šla byste do toho? No tak samozřejmě, kdyby mě někdo nabídl podobnou nebo stejnou akci, tak určitě ne, protože nyní už vím, co se všechno dělo a co všechno se nemohla ovlivnit a nakonec padlo na moji hlavu, čímž se vůbec, jako znova říkám, té zodpovědnosti neříkám, ale už samozřejmě do takovéhle akce prakticky stejné bych už jít nemohla, to bych musela být blázen. Čili dá se to říct tak, že jste nabyla nějakou formu pokory? Víte, je to spíš o té zkušenosti pokora. Já jsem totiž pořád přesvědčená, že obdobné problémy by měl kdokoliv jiný, který by na této židli seděl. Že to mistrovství světa bylo velmi komplikované. Stavěly se tam dva nové areály. Bylo v tom město se svými investicemi, byla v tom ta sportovní organizační část, takže já jsem přesvědčená, že by ten problém měl opravdu každý. Ale samozřejmě daleko víc bych zvažovala to, jestli to mám zapotřebí, a hlavně bych daleko víc zvažovala to, v jaké fázi se tato akce nachází, protože já jsem naskočila do nějakého rozjetého vlaku, který už prostě byl na cestě a už se nedal. Jasně, to vám v tom sportu taky vyčítali, že se vymlouváte na to, že tu celou akci začal někdo jiný, ale to je jedno, mě by mnohem víc v tuto chvíli vlastně zajímalo, jestli vás to celé nějakým způsobem změnilo nebo ovlivnilo. Samozřejmě člověk, já jsem přesvědčená, že člověk se nemění, jakoby, co se týká svého charakteru už od dětství, takže já jsem zůstala stejná, ale že mě to ovlivnilo, to samozřejmě, že ano, protože to byla pro mě velmi tvrdá a nelehká životní zkušenost, která prostě jsem v tom žila 2 roky, které byly velmi těžké pro mě. A věřila jste si poté, když to skončilo, věřila jste si stejně jako předtím? Protože ptám se na to proto, že takováhle forma neúspěchu dokáže někoho srazit i co se týká sebevědomí. Stalo se vám to? No, jako samozřejmě člověka to ovlivní především ty zkušenosti, ale ovšem podstatně víc přemýšlím od té doby, to je pravda. A spíš jsem se začala orientovat na práci, kterou můžu ovlivnit od začátku až do konce sama. To znamená, že nejsem součástí velkého týmu lidí, kde vždycky je velmi složité nějakým způsobem ovlivnit celý výsledek. Takže dělám spíš menší akce a věci, kdy mám prostě vše pod kontrolou sama. Jste emocionální? Já jsem citlivý člověk, nicméně spíš na první pohled uzavřenější, který úplně jako nedává ty emoce na obdiv ven, ale co se týká projevu emocí, tak jsem byla vždycky spíš jakoby ten sportovec, ten introvert, který se samozřejmě raduje. Tak jasně, takže to ale vysvětluje, proč si mnozí lidé a novináři v té době Liberce také mysleli, že to po vás celé klouže. Že vy jste to jenom nedávala najevo. Tak to určitě. Já jsem člověk, který
ať ty pozitivní nebo negativní věci tolik navenek nedává. Ale špatně jste spala určitě. To určitě. Kateřina Neumannová, tady když už jsme zmínili tu vaši holčičku, která v Turíně v roce 2006 po vašem slavném vítězství tam za vámi vběhla, tak té holčičce dnes je už 15. Ano. A nevěnuje se lyžování, ale věnuje se tenisu. Mrzí vás to? Mě to určitě nemrzí, protože je to fajn holka, která na sobě pracuje a můžu z ní mít radost. Samozřejmě, kdyby dělala lyžování, tak si myslím, že bych jí mohla podstatně více pomoci a i si myslím, že k případnému úspěchu, po kterém ona touží, by lyžování bylo blíž než tenise. Ale já nejsem ambiciozní matka ve smyslu, že bych si nějaké svoje ambice chtěla plnit na své dceři, takže já mám radost, že dělá něco, co jí baví a že na sobě pracuje. Má na to, aby se z ní stala profi sportovkyně? Kdyby dělala atletiku, lyžování nebo nějaký jiný sport, tak bych se byla ochotná podepsat pod to, že ano. Tenis je velmi složitý, komplikovaný sport, který dělají tisíce a tisíce lidí po celém světě. Je v něm obrovská konkurence a ona navíc začala s tenisem později, než je běžné. Takže vám v tuto chvíli neumím odpovědět. Nepotřebovala se volbou tohoto sportu proti vám nějakým způsobem vymezit? Pravděpodobně ano, nicméně dělala to už od věku, kdy to nemohla mít takto v hlavě srovnané, protože to, že chtěla dělat jiné sporty než já a nechtěla moc lyžovat a nechtěla jezdit na kole, k čemu jsem jí trošku vedla, tak to dělala už úplně od malička. A v tu dobu z toho nemohla mít rozum, takže je těžko říct, proč to takhle je, ale myslím si, že tam určitý ta forma vzdoru proti mě byla a doteďka je. Vy jste ovšem našla odvahu ve 14 letech jí poslat za moře do Ameriky kvůli tenisu, říkám to dobře. Tak já bych neřekla, že jenom kvůli tenisu. Já jsem brala rok v zahraničí pro ní jako velkou životní školu. Která... Ale ve 14, víte. Ale jo, ale ona nejela někam do neznáma, někam, kde by se o sebe sama musela starat. Ona vlastně se přestěhovala na rok do tenisové akademie, kde je škola, kde je bydlení, kde je vlastně zajištěno prakticky všechno, co k životu potřebovala, takže byla v bezpečném prostředí, ale samozřejmě v zemi, kde se mluví jiným jazykem, než je jiný, její rodný. A já jsem to brala jako kombinaci životní zkušenosti a samozřejmě toho, že měla podmínky právě k tomu sportu, který dělá. A nějaké slabé místo, slabý moment s pláčem v průběhu toho roku byl? Samozřejmě byly chvilky, kdy jí bylo smutno, když třeba byla nemocná nebo jí nebylo úplně dobře, ale nejtěžší okamžik bylo asi to, když vlastně se na ně blížil hurikán Irma. Bylo to vlastně na podzim loňského roku a ona s tím neměla vůbec žádné zkušenosti a samozřejmě média v Americe byla plná těchto zpráv a ona denně volala do Čech, že chce pryč, že prostě tam jde o život a tak. Takže to samozřejmě byly těžké chvilky. A neměla jste chuť pro ní doletět? No, tak ono by to úplně nebylo řešení, protože tenkrát byl problém vůbec jakoukoliv letenku sehnat, naopak odsuď pryč, protože byly přetížené veškeré vlastně dopravní spoje, byly přetížené dálnice, všechno, takže tam jakýkoliv prostě cesta tam by bylo asi k ničemu, takže... Ne, já jsem mluvila o chuti, no, jenom... Ne, ona nakonec se vrátila do Čech, ona nakonec se teda podařilo jednu letenku sehnat. Kvůli hurikánu. A odlétla, ano, odlétla domů. A co by mě zajímalo, Kateřino, jak je to s tou tenisovou akademií? Tu platíte komplet vy, anebo jí dávají stipendium na tuhle formu studia? Takhle, ty tenisové akademie jsou komerční věc, kdy kromě několika málo jedinců, které si ty akademie hýčkají jako svoje reklamní hráče, to znamená ty úplně nejlepší, a to opravdu musí být v té dané věkové kategorii nejlepší hráči prakticky na světě, tak je to věc komerční a hradí rodiče. To jste se museli prohnout. Ale... No, tak samozřejmě, že to není levná věc, ale pro mě to byla vlastně...
i trošku investice do budoucna, protože tito hráči, kteří projdou akademiemi a mají v Americe kontakty a vydrží u tenisu, tak mají potom většinou otevřené dveře na univerzity, a kde právě už dostanou stipendia a hrajou kvůli tomu tenisu. Právě kvůli tenisu, takže tam se trošičku ty náklady urychlí. Teď už tomu rozumím. Je pravda, že mnohé americké děti, co já vím, tak se věnují sportu proto, aby se díky tomu sportu dostali ke stipendiu na vysoké škole, na které jinak rodiče nemají. Mnohdy to tak je a samozřejmě ti sportovci, pokud dosahují určité úrovně, tak mají tuto možnost a je to vlastně geniální možnost, jak spojit sportovní kariéru se studiem. Ale moje dcera teda má ambice i jako větší, chtěla by hrát i lepší tenis, než je ten univerzitní, což je z mýho pohledu velmi komplikované a složité, ale ten univerzitní je relativně dosažitelný. Nechci říct snadno, ale je dosažitelný. Cítí se býti Američankou? Ne, určitě ne. Ona už od začátku, kdy tam byla, tak věděla, že se, nebo říkala mi, že se bude chtít vrátit domů, a i kdyby se mi chtěla nebo dovolila tam být dále, tak chtěla zpátky do Čech, přestože tam má kamarády, líbilo se jí tam, tak doteďka mi říká, že by tam jakoby trvale být nechtěla. Říká Kateřina Neumannová, která je dnešním hostem Osobnosti Plus. Jak vůbec teď trávíte? Máte dceru v podstatě, která si vystačí sama se svým tenisem. Říkám to dobře? No úplně správně to neříkáte, protože kdo má dítě, které hraje tenis, tak ví, že to obnáší obrovské množství času i pro rodiče, co se týká ježdění na turnaje a prostě servisu v okolo ní. To ona ještě sama zvládnout nemůže, takže kromě toho, že v týdnu řešíme denodenně logistiku, cesty na tréninky a tak dále, tak prakticky v sezóně každý víkend jí musím pomáhat s tím, aby jí někdo dovezl na turnaj, aby jí zase vyzvedl, postaral se o ní. Takže bych řekla, že je to naopak velmi komplikované období, co se týká právě péče o potomka. Ale řekněte mi upřímně, když takhle tímhle způsobem denodenně tomu vy musíte věnovat tolik energie, aby se dostala tam, kam potřebuje, a přitom máte pochybnosti o tom, jestli celý ten tohle snažení vyústí v něco víc než ten univerzitní sport. Není to trošku malá motivace pro vás? Takhle pro mě, když to skončí tím univerzitním tenisem a ona bude prostě studovat a hrát tenis, tak pro mě to bude úplně jako úžasná varianta, jak by to všechno mohlo dopadnout. Ale já to otočím. Ona prostě v tuhle chvíli má nějaký svůj sen, kterému obětuje nebo mu do něj investuje veškerý svůj čas a energii, a já si myslím, že jako rodič jsem povinná jí v tom pomoci. Kdyby se někde poflakovala, viděla jsem, že prostě má i jiné zájmy, že prostě jí to baví, tak třeba jako na 60%, tak tomu kluci, večírky, kina. Tak pak bych samozřejmě velmi pochybovala, ale tím, že vidím, že ona to do toho investuje své maximum, tak si myslím, že je mým prostě úkolem jí v tom pomoci. Můžu mít intimní otázku nebo ne? No to záleží, jak moc intimní bude. Je intimní tak úplně povrchně. Žijete sama nebo žijete s někým? Žijeme sami s Luckou. Chybí vám to? No právě tím, jak mě ona vytěžuje, tak já jsem docela jakoby spokojená. A já jsem člověk, který se jakoby ve spoustě věcí vystačí sám, tím nechci říct, že by to takhle muselo být navždycky, ale nějak mi to jako v současné době nějak nevadí a mám pocit, že žiju život, který mě docela baví a vyhovuje mi. Jasně, ale nepotřebujete to, co potřebuje v podstatě většina lidí, ať mužů nebo žen, prostě občas, když vám je úzko, tak někoho vzít za ruku? No, tak samozřejmě jsou okamžiky, kdyby člověk rád nějakou podporu, protože jsou chvíle, které asi zažíváme každý z nás, kdy se toho nashromáždí tak nějak jako víc a v tu chvíli by to člověk uvítal. Ale pak jsou zase chvíle, kdy já prostě si ráda organizuju svůj čas podle sebe a mám už velmi vyhraněné zájmy a věci, které mě baví. A zdaleka ne každý by zapadl do toho režimu, který baví mě. Takže vždycky je to něco za něco a já mám pocit, že toho většinu zvládám sama a mám celou řadu výborných kamarádů, který, když potřebuju pomoci, tak mě pomůžou. Ale máte pravdu, jsou momenty, to bych lhala, kdy bych neuvítala nějakou takovou tu bližší podporu. A které jsou to ty věci, které vás teď nejvíc baví?
Tak kromě toho, že už jsme se tady bavili o tom, že mě spoustu času bere moje dcera, tak já prostě miluju Šumavu, miluju sport, ale už trošku jiný sport, než to byl vlastně v době, kdy jsem závodila, ale když mám prostě volný víkend a je léto, tak značka ideál je pro mě jet si na Šumavu a udělat si vejlet po Šumavě na horském kole, večer si dát vínečko. Ostatně tam máte ten penzion taky, no, že? A vlastně dát si večer vínko s kamarádama, stejně tak v zimě vyrazit na lyže. A tento životní styl zdaleka nezdílí každý. Takže to je jedna věc, z které abych jako dost nerada ustupovala. No a potom ráda cestuju, nejradši mám severní Itálii, takže prostě když je potom možnost nějakého prodlouženého víkendu někam ujet, tak prostě mizím kousek víc na jih. No a to jsou tak nějak prostě věci, které k mému životu patří a kdyby mě někdo v nich omezoval, tak bych asi jako... No možná by naopak někdo chtěl jezdit s vámi. Jo, no tak to by mi nevadilo. A už úplně poslední dotaz, který na Kateřinu Neumannovou dneska budu mít. Potom všem, a já už jsem to zmiňovala v úvodu, čím jste v životě prošla, kolik medailí jste kde získala, tak máte něco s výjimkou dcery samozřejmě, ale něco, po čem byste se, nechci říct pídila, ale po čem byste šla třeba teď ještě pořád ve stádiu snu, ale nějakou tu vidinu na obzoru něčeho, co byste chtěla dokázat ještě? Je těžké potom, když člověk vlastně vyhraje olympiádu, si najít další vrchol a motivaci toho, co by vás bavilo dělat, čeho byste chtěli dosáhnout. Takže přiznám se, že v tom období, kterém žiju teď, tak teď opravdu je to ta kombinace práce, kterou dělám a právě pomoci své dceři. Nicméně za rok, za dva přijde doba, kdy ona už si bude svůj život řídit sama a já toho času budu mít zase o něco víc. Mě baví věci, které dělám, které prostě přináší radost jiným lidem. Já třeba každý rok, už sedmý rok v létě dělám na Lipně Lipnosport Festival a v zimě tady v Praze se snažím, když to jenom trošku díky počasí jde, připravit lyžování pro veřejnost v podobě skiparku. A mě baví takovéhle menší projekty, z kterých lidé odjíždějí nebo odcházejí spokojení a já bych je třeba ráda rozvíjela trošku víc, než jsem schopná nyní. Říká Kateřina Neumannová, nejlepší česká sportovkyně v historii zimních olympiád, co do počtu cenných kovů, která byla mým hostem v Českém rozhlase Plus. Moc díky, že jste přišla. Mějte se hezky. Děkuji za pozvání.